Vítá vás boškovský tým. Takže dobrý den, vítáme vás zde. Máme zde boškovské pasy, nabízíme boškovské pasy. Pijte alkohol od Božkova, dostanete za něj nálepku, za každého panáka dostanete nálepku. Máme zde trička, máme zde panáky, máme zde pěkné a spoltáky. Pojďte se zabožkovat s Máňou. Stanete body do božkovských pasů. Zaplavete si. Tak pojďte tady zaparkovat, já vám to vysvětlím. Tady máme takhle jednu Máňu, druhou Máňu, trochu exotiky. Máte božkovský pasy. A vlastně ten, kdo vyhraje, dostane do pasu dostane 2 body. No. A ten, kdo prohraje, jakoby dostane 1 bod. Jasně. Takže 3, 2, 1, teď. A máme vítěze! Chlapi, ty jsi byl druhej, takže ty máš 1 bod, ty máš nový pas. Dík. Ty jsi vyhrál s Černoškou, tak máš Máte božkovský pasy, tak 8 v koruně, dneska nebo zítra. Když si pro panáka máte na ní nárok, jelikož jste se cvakli, šup za náma. Kopněte to do sebe. Kdo má božkovské pasy, doražte k nám. Máme zde mnoho cen, máme trička, máme panáky, máme pocedáky, máme ponožky. Plus k tomu ještě může vyhrát rum v hodnotě 20 000 korun.